Jak jsme se dostali na Matějskou? Zázrakem. Zázrakem jsme se dostali na zavřenou Matějskou pouť. A vstupný bylo kolik? Vstupný bylo dobrovolný, co dáme náhodným koletočářům. Zima, zima. Zvolila takový koletočářský outfit. To, co jsi řekla, to ty. Ty za to můžeš. Trošku mrznem, fouká nám a nechce nás vítr poslouchat. Trošku je velice slabé slovo. A jdeme teďka trošku k těm, jak se to jmenuje, k atrakcím, které jsou všechny zavřený, takže uvidíme, co tam nafotíme. No. Doufám, že... Jenom trošku tam jde. Já teď fotím sebe. Jseš tam. Tak, měníme lokaci, jdeme na náplavku, nejspíš. Ale já si ještě koupím sedmičku. A čaj. Kafe stačí. Slunko nám vylezlo, což jsme netušili, že to bude tak úžasný počasí, když jsem viděl ráno ty Vánice po cestě do Prahy. To byla záhul jak svině, říkám, kurně, doufám, že tady nebude sněžit. Taky jsem měla na okně sníh ráno. Ale? I když svítí sluníčko, tak kolotoč jsme nevyfotili ani jeden, ale srdíčko bude. Ale nevím, které. Kamže to jedem? Na Albertov, do botanické zahrady. Fakt? Prozrazuješ to moc brzo. Co? Prozrazuješ to moc brzo. Aha. Tak stop, to jsem neřekla. Jedeme na tajemné magické místo, kde se dějou zázraky. Tak teď, jak jsme odmnožili, rozpouštíme copánek. A jdeme dělat zázrak? To je v tomhle úžasném, velmi krásném místě. Takže se máte na co těšit. Jdeme si hrát na Tomáše, teď nevím příjmení, hodím vám odkaz dolů pod video. A víceméně díky němu vznikají taky ty vlogy, jo, protože mě donutil, abych to začal točit se Zemánkem. A co, oh yeah. Co nám povíš o focení zatím? Strašná bída, co? Je to bída, ale je to tu hezky. A už ani není zamlženo, tak to snad bude jasný. A kuk na nás. Ha, já tě točím, ale. Sakra. Jsem socha. Jdeš na nápad s kytkou? Je tady teplo! Ale já se ptám, co říkáš na nápad s kytkou? No však říkám, že je to skvělý, že je tady teplo. Ale kytka skvělá. Jo, můžeme jim to ukázat, pojď, ukážeme, co jsme dělali. Na ten teda má žádný výraz. Takže první fotka za náma. Máte se na co těšit a doufám, že ten vlog ještě dneska stínu zestříhat, protože je fakt super, mám tady mega záběry. A teď se posuneme o kousek dál, o kousek. Ježišmarja, chytám kytky sebou. Tak se posuneme tady o kousek dál, tam je to. Tak právě měníme trošku vlasy. Tak jsme převlečení, rozpouštíme vlasy, máme úžasné dlouhé šaty a vlasy všude. Samara. Tak dofotili jsme v botanické zahradě a jdeme si dát kafe. Je to tak. To je úplná herečka. Se nepoznali? Je to herečka. Já jsem taky herečka. Padá mi takhle horizont trošku a foťák. Tam jdem na kafe? Tam. Přesně tam. Tak máme po jídle. Obrnu po jídle máme. A co jsme si to dali?
Smažený sýr a smažený hermelín. Skvělé to bylo. A už nám to jede? Jede nám to. Tak už jdem pryč. Budem se loučit s Terkou. Uteče nám do práce. Chce se ti? Nechce se mi ani trošku. Ale dala bych si kafe. Další. A abych řekl pravdu, tak další focení už nemám domluvené, takže pojedem domů. Doufám, že mě slyšíte, fouká tady trošku. A pro dnešek se asi loučíme.